Od 21. do 29. března proběhne v Praze 26. ročník Mezinárodního filmového festivalu Fabio Fest. Pro milovníky filmu je připraveno přes 150 snímků, které budou promítány v 17 kinosálech. Sály budou nejen v Cinestar Anděl na Smíchově, ale bude letos znovu i Městská knihovna, bude Kino Ponrepo a dokonce budou některé projekce i v multi kině Černý most. Další novinkou letošního ročníku je také zavedení nové sekce klasických filmů. Věříme, že je občas dobré srovnávat a že je třeba dobré podívat se na nějakou totální klasiku, zvlášť když je digitalizovaná, zvlášť když je nově restaurovaná, zvlášť když je to něco vložně zajímavého. Organizátoři nezapomněli ani na amatérské a začínající filmaře, kteří rádi natáčí snímky na mobilní telefony. Letošním tématem je hoax a fake news. My jsme se rozhodli, že budeme reagovat na to, co se ve společnosti děje, čím se zabývají zejména mladí lidé, a vybrali jsme téma, které prostě ovlivňuje naše životy velice silně. Na Fabio Fest se těší i populární herečka Jiřina Bohdalová, která zde převezme cenu Kristián za celoživotní přínos kinematografii. A nás zajímalo, jaké filmy či žánry preferuje nejvíce. Já nemám nejmilejší, nebo to bych musela jmenovat a to si nevzpomenu. Když je dobrá komedie, jo, no tak to jsem šťastná, těch moc není. A když je dobrý vážný film, tak se do něj ponořím a hlavně, aby to byl příběh. Aby to nebyla skládačka vtipů nebo situací a já se v tom nevyznám. Zájemci, kteří chtějí na festival vyrazit, si mohou už teď zakoupit divácké akreditace. A to osobně v multikinech na Andělu a na Černém mostě nebo prostřednictvím webových stránek fabiofest.cz.